Praha 9 je místem, které se i v dnešní době dynamicky rozvíjí a Chile se zde staví. Lidem se tu prostě dobře žije a máte tu vše, co si jen můžete přát. Pokud ale nechcete utrácet přehnané částky za novostavby, měl bych tady pro vás jednu výhodnější alternativu. Jen 300 metrů od metra Rajská zahrada se nachází jeden příjemný dvoupokojový byt s terasou, ideální třeba jako první společné bydlení pro mladý pár. Vnitřní plocha o velikosti 46 metrů čtverečních je rozdělená na menší útulnou ložnici a na velký obytný prostor organicky propojený s kuchyňským koutem. Okna z obou místností jsou orientována ideálním směrem na jihovýchod, takže o dostatek světla tu nikdy nebudete mít nouzi. Co si ale zamilujete nejvíc, je tahle parádní 8-metrová terasa. Tak akorát stvořená na prosluněné víkendové snídaně nebo na dlouhá večerní posezení nad skleničkou něčeho dobrého. Navíc s výhledem, který vám už nikdy nikdo nevezme. Jak jsem říkal, Rajská zahrada. Tak na viděnou.